Škytavka. Pepa, Tom, maminka a tatínek právě snídají. Je krásný slunečný den a děti se už nemohou dočkat, až si půjdou hrát na zahradu. Mami, prosím, můžeme si jít hrát ven. Můžete si jít hrát ven, až dojíte si. Tomáši, nepij ten džus tak rychle. Tom vypil svůj džus příliš rychle a teď má škytavku. Už si můžeme jít hrát ven, mami. Dokud má Tom škytavku, tak ne. Ale on žádnou škytavku nemá, mami, viď, Tomíku? No tak dobře, můžete si jít hrát ven, ale dávej pozor na to. Děti si na zahradě hrají velice rády. Tomáši, já hodím míč a ty ho musíš chytit. Tomíku, přestaň už škytat. Tome, teď hoď míč zase ty mě a já ho musím chytit.